Báro, běž tam odsaď pryč. A je tam, a za chvíli půjde. Váro, uteď! Tam jde točíš? Jo, jo. Já už mám jenom fotku. Já jsem zapad, ty vole! To máš proces! To je dobrý, dělá si z toho prdne, je to dobrý, pojeď, já mám to obráceně. To máš sání. To si děláš kozy ze mě, ale už. Šroťáci nebo co? Ale kromě nás se nepřijde toho. Tam stojí, Milane, nebezpečně, děti to ještě nevíte, nebo co? Co by mi dál, no, do toho, no, to. Nezabírá to vůbec. Ať může tam běhat tudy. Pojede tudy. Můžla potýka. Super. Že si stihnu vyndat skoč. Jako vždycky. Ty to nejlepší nakonec, ne? To je stihnu do prdele. Nevíš to. Já to nevím.